Hello, já vás vítám u mého nového videa. A rozhodla jsem se, že tentokrát přidám do tohohle vlogu i nějaké téma, co právě teďka řeším, jelikož se mi to stalo už dvakrát za tenhle ten týden. Takže to bude spíš takový storytime vlog. A já moc doufám, že vás to bude bavit, pokud se už nějakou dobu díváte na moje videa a ta moje tvorba se vám líbí. Budu vám nesmírně vděčná, když mi dáte odběr a tím pomůžete mému kanálu nadále růst. Takže tématem tohoto videa bude komentování postavy a vzhledu druhých. Moc by mě zajímalo, jestli se také s tím setkáváte, zdali se vám to děje, anebo jste to vy, kteří mají tu potřebu někoho jiného komentovat. A pokud ano, tak co vás k tomu vede a jaký je váš záměr? A třeba ty vaše myšlenkové pochody, že si myslíte, že tím druhému pomůžete, že poukážete na jeho nedostatky a on se třeba bude snažit s tím něco dělat. No dle mého pohledu tato strategie absolutně nefunguje. Jak už jsem zmiňovala, tenhle ten týden dvakrát někdo komentoval moji postavu. Jednou se to stalo v práci, o tom budu mluvit později, a po druhé od velice blízkého člověka. A já si vůbec nemyslím, že by se mě tím snažil nějak zranit, jenom na to asi chtěl poukázat, prostě aby konverzace nestála, že si všiml té skutečnosti, že mám o číslo větší konfekční velikost. Určitě dovedu pochopit, pokud člověk, kterému na vás záleží, si všimne, že jste třeba nějak velice nezdravě a rapidně přibrali v krátkém horizontu času, že má o vás třeba strach, pokud by to už mohlo způsobit nějaké problémy spojené s obezitou. Možná to zmiňuje, protože chce nabídnout pomocnou ruku, útěchu, dát vám prostě nějakou radu, já nevím. Ale ve chvíli, kdy se bavíme o tom, že je to z velikosti 34 na 36, tak asi není třeba na to nějak upozorňovat. Mě mých pár kileček, asi tak dvě, vůbec na zdraví nějak neohrožují. A jediné, čeho tím dosáhne, je, že mě zraní. A když nás něco zraňuje, znamená to, že se nás ty věci týkají, jak by řekla moje maminka. Asi si ty situace sama na sebe přitahuju. I když vědomě vůbec nevím jak a tím pádem ani netuším, jak tomu zabránit. A rozhodně netočím tohleto video proto, abyste mi psali do komentářů, že vypadám dobře a dostala nějaké utvrzení o tom, že nejsem tlustá. Já sama o sobě si to nemyslím, jsem se sebou spokojená, jenom mi to přijde jako zajímavé téma a nevím, jestli se to opravdu děje jenom mně, že si to na sebe přitahuju, a nebo jestli se to děje i vám. A vždycky jsem měla za to, že někteří lidé umí být opravdu zlí. Nebo alespoň, co si pamatuju ze školy. Že se vždycky naváželi a posmívali silnějším lidem. A bohužel se tohle děje a je mi to neskutečně líto. A během svého života jsem zjistila, že se to neděje jenom silnějším lidem. Že se to děje i mně, ať už jsem velikost S nebo M, tak pořád má někdo problém. A to se hezky rýmuje. Náš Mačkos má dneska šťastný den a není to proto, že tady může sedět na sušáku s prádlem a už ví, že ji natáčím, takže se zvedá. Ale protože jí dneska přišel balíček, Ciri si objednala balíček. Při té příležitosti, že už s náma bydlí skoro 2 roky,
Takhle vypadá domácnost s kočkou. Všude se vám válí různé hračky, protože ona má nejradši ty homemade, jako natáčka na provázku, stuha, velice oblíbená, krabice od balíku, které tady prostě skladujem, protože se to jmenuje pelíšek, že ano. No, nedá svoji krabici, prostě nedá. Takže asi estetika hadr u nás v bytě. No, a co jsem vám chtěla ukázat? Takže tak. Ciri, jdeme otevírat balíček? Když jsme si pořídili tuto nádhernou kočičku právě skoro 2 roky zpátky, tak jsme jí koupili i tyhle ty misky na jídlo a na vodu. A ta s těmi zbytky masíčka už je ruplá, vypadá to hrozně, jsme z toho nešťastní, takže jsme Ciri objednali úplně nové misky. Tak tady to máš, kočičko, pojď si to otevřít. Mám ti pomoct. Jsou to mističky s kočičí hlavou, jako měla předtím, ale navíc tam máme tuto nádobu na vodu, která by měla napomáhat pitnému režimu. Ale nejvíc stejně naši kočku zajímá ta krabice, že? Takže recenzi vám dáme až během používání. Já si teďka nejsem úplně jistá cenou, ale bylo to asi okolo 400 a kupovali jsme ty mističky na Allegro. Dámy a pánové, já vám musím říct takový bizár, co se mi stalo včera v práci. Protože by mě opravdu zajímal váš názor. A bohužel to není ani poprvé, co se mi něco takového stalo a celá ta situace je mi značně nepříjemná. Včera jsem ubytovávala hosty, co k nám přijeli na víkendový pobyt. Věkově byly asi ta generace mých rodičů. Všechno proběhlo super, já jsem měla dobrou náladu, na všechny jsem byla milá, neustále za mnou chodili s různými otázkami. A tak mě vůbec nepřekvapilo, když jeden pán asi tak něco okolo 60 přišel, jestli by se mě mohl na něco zeptat. Tak se na mě podíval a říká, a vy jste těhotná? Musím říct, že to mě jako docela zarazilo, ale tak v pohodě, prostě jsem se na něj usmála a řekla jsem, ne, nejsem těhotná. A z nějakého mně neznámého důvodu, protože ta otázka už takhle mi přišla dost neadekvátní, pokračoval a říká, opravdu? Vy opravdu nejste těhotná? A to už jsem na něj vyvalila oči, jakože, what? Co tím sleduje? Vůbec jsem nechápala. Bylo to, jak kdyby někdo vzal takhle sklenici s ledovou vodou a chrstnul mi ji přímo do obličeje. A tím, že se mě zeptal už po druhé, přestože jsem mu slušně a upřímně odpověděla, mě tak nějak vyvedl z mého středu a už jsem začala být asi maličko úzkostlivá a trošku jsem nevěděla, jak mám zareagovat, tak říkám, já úplně nechápu, co tím sledujete, jako zdám se vám tak silná, že vypadám jako těhotná. A on, že ne, ne, vy vypadáte dobře, ale to jde prostě vidět, jak tady sedíte, jak se vám takhle zvětšuje to těhotenské bříško. Ty vole, jak tohle můžeš říct, zrovna když jsem ti řekla, že těhotná nejsem, jakože what the hell. Upřímně jsem nevěděla, jak mám z té situace vybruslit a potom, když jsem šla domů, tak jsem našla asi 20 skvělých vět, které jsem mu mohla odvětit, ale v tu chvíli, když se vám to reálně děje, tak vám asi dojdou slova. Takže jediné, na co jsem se zmohla, bylo to, že jsem se postavila, poplácala jsem se po bříšku a řekla jsem mu, že jsem jenom takhle vyžraná a že se fakt nemusí bát, že celé to břicho je pouze a jenom tuk, žádné miminko se tam neskrývá. A on byl teda s tou odpovědí asi spokojený, takže odešel. Ale co vám budu vykládat, já jsem byla totálně rozhozená a měla jsem tím zkažený den.
A celá pointa toho, proč vám to tady vyprávím, je to, že asi úplně nedokážu pochopit, proč někteří lidé, ještě k tomu úplně cizí lidé, mají tu potřebu komentovat vzhled ostatních. A samozřejmě se pán trefil úplně do černého, přesně ve dvou oblastech, ve kterých já mám asi ty největší insecurities. Podle mojí historie si myslím, že jsem byla opravdu blízko nějaké poruše příjmu potravy. Nebyla mi nikdy diagnostikovaná, ale já jsem se v tom opravdu plácala dlouhé roky. Byla jsem opravdu posedlá svojí postavou, cvičením a jídlem a dohnalo mě to až ke zdravotním problémům. Co se týče cvičení, tak si myslím, že to vedlo i k mé operaci páteře. A kvůli nedostatečnému příjmu živin a potravin jsem přišla i o menstruaci. Bylo to už hodně let zpátky a řekla bych, že se teďka nacházím na opravdu dobrém místě, co se týče sebevědomí a spokojenosti sama se sebou. Nedržím žádné diety a snažím se, aby můj zdravý životní styl byl udržitelný a zároveň jsem si i užívala jídlo. Cvičila jenom pro radost a žila tak nějak v harmonii sama se sebou. A jak vy už asi víte, my se dlouho snažíme o miminko a já vím, že mi začne vynechávat menstruace, i když zhubnu třeba pod 55 kilo. Samozřejmě je to u každého jiné, závisí to na mnoha faktorech, na vaší výšce, na vaší stavbě těla, na celkovém zdraví, ale já to tak prostě mám, mně stačí i pár kilo na to, aby mi můj cyklus začal haprovat. Takže se tomu vědomě vyhýbám a snažím se mít ráda taková, jaká jsem. Ale bohužel musím přiznat, že se ta hlava z toho nikdy nevyléčí. A pokaždé, když někdo bude komentovat vaši postavu, tak vás to znova dostane do pochybností sami o sobě. A je to opravdu na hraně, abyste do toho spadli zase zpátky. Já jsem si vědoma toho, že jsem teďka trošičku přibrala, na rozdíl od toho, jak jsem vypadala před dovolenou, ale neřekla bych, že je to něco tak markantního, třeba 2-3 kila. Mám trošku těsnější džíny, ale jak říkám, byla jsem s tím úplně v pohodě, než na to někdo upozornil. Kor ještě někdo, kdo mě ani nezná a kdo třeba nemá to srovnání s tím, jak vypadám, když jsem úplně nejvíc fit. A to, že zmínil právě to těhotenství, mě hluboce zranilo, protože je to opravdu moje téma. A vůbec si nedokážu vysvětlit, co tím ten člověk sledoval. A moc by mě zajímalo, jestli třeba i vy sami si dovolíte takhle někomu komentovat vzhled. Mně samotnou by asi hanba pleskala, já si nemyslím, že jsme tady od toho, aby jsme soudili to, jak vypadají druzí. Každý by se měl zajímat sám o sebe a dělat především to, co slouží jemu a co je pro něj nejlepší. A pro mě momentálně je nejlepší to, se nějak udržovat v pohodě, hlavně v psychické pohodě. A i když jsem maličko přibrala, tak já jsem s tím absolutně v pohodě. A vím, že pokud nejsem psychicky stabilní, tak rozhodně není na pořadu dnes nějak ubírat kalorie a jít do deficitu. To byste měli dělat vždycky, když se cítíte opravdu stabilní a plní síly a motivovaní. A to já teďka bohužel nejsem. A vlastně to ani nechci. Dokonce je to už asi po třetí, co se mě někdo zeptal, jestli nejsem těhotná. A podobnou zkušenost mám i s tím, kdy lidé začali upozorňovat na moje vrásky. A dokud se to nestalo, tak jsem s nima žádný problém neměla, líbila jsem se sama sobě, ale potom už jsem začala pochybovat, začala jsem se přehnaně zkoumat a tím jsem si sama vytvořila komplex, který jsem předtím vůbec neměla. Takže tak, to je asi všechno z mého výlevu, zajímal by mě váš názor. Já jsem na sebe pyšná, že jsem si to docela zvládla rychle zpracovat. Nehodlám si tím ničit náladu a nechat se vyvést z mého středu. Ale mrzí mě, že jeden druhému dokážeme takhle ublížit. A já se snažím v každém člověku vidět dobro a sama sebe přesvědčuju o tom, že to od toho pána bylo neúmyslné, že to prostě jenom tak plácnu.
Ale po naučení z tohoto příběhu je, že bychom si měli dávat pozor na to, co vypouštíme z pusy, protože se někoho můžeme opravdu dotknout, tak jak se to právě stalo mně, a to rovnou na dvě téma, že jsem asi tlustá a že asi vypadám dost staře na to, abych už měla děti a já je nemám. Ať už to byl záměr nebo ne, podle mě by se tohle dít nemělo. Ještě takhle pro demonstraci. Tohle je moje postava teď. Jsem trošku nafouknutá, měla už jsem snídani i oběd. Takhle to vypadá z boku. Jak on řekl, takhle od pasu mi jde to těhotenské bříško. No, trošku tam mám bříško, asi by ho měla možná maličko zatahovat. Takhle by to asi vypadalo líp, ale neřekla bych úplně nějaká strašná hruza. Dost nevhodný komentář. A dneska na večeři budu dělat jednu z mých úplně nejoblíbenějších zimních polévek, a to je mrkvový krém. Já ji budu připravovat v Miomatu, protože to je nejrychlejší, ale můžete samozřejmě tu mrkvičku povařit normálně v rendlíčku a následně to zamixovat tyčovým mixerem. Ale tím, že toho pomocníka v kuchyni máme, tak toho ráda využiju a je to mnohem jednodušší. Prostě to tam všechno nahážu, ono se to samo uvaří a potom aj rozmixuje. A moc se omlouvám za zhoršenou kvalitu tohoto videa, ale pro mě je to buď nenatáčet, anebo prostě natáčet bohužel i večer a vyzerá to potom takto. Takže omlouvám se, snad vám to nebude vadit. Já už jsem si nachystala Miomat a ingredience, které budu na polévku potřebovat. Měly by tam přijít alespoň dvě velké cibule, ale zjistila jsem, že nám právě došla a v lednici jsem našla poslední dvě malé jarní cibulky. Takže o to víc jsem dala mrkve, jinak by stačilo asi 7 kousků, ale chci, aby ta polévka byla dostatečně hustá. Pár stroužků česneku, záleží, jak moc máte rádi česnek, mi hodně, a taky kousek zázvoru. Kokosové mléko, budu používat tohle z Brain Marketu, které je v biokvalitě, ale asi využiju jenom tak polovinu té plechovky. A co se týče dochucení, až bude polévka hotová, tak použiju ještě koření s kořici mletou, cibuli, kterou bych normálně nepoužila, kdybych měla tu čerstvou, chili nebo kajenský pepř a lžíci medu. Zeleninku si teďka uvařím, dám ji do Miomatu, trošku to překrojím na menší kusy, zaliju vodou po rysku, která tam je, a potom se mi to i umixuje, přendám si to do rendlíčku, přidám kokosové mléko, dochutím a můžeme podávat. Než se nám polévka uvaří, tak si ještě nakrájím tady tenhle ten krásný kus domácího uzeného, které vyudil sám Milanův taťka. Kostičky si osmažím na pánvičce a tím si tu polévku nazdobíme a posypeme ji. We gon' break up, then we make up. Act like we're gonna be friends. There's a fire, take me higher. Leave it all over again, all over again. Leave it all over again, all over again. Dobré ráno, a jak jinak začít ráno, než s výbornou kávou? Chtěla bych vám doporučit tuhle z pražírny z Poděbrad, kterou mi dovezla moje sestřička, můj dodavatel kávy. A já jsem vám úplně zapomněla říct, že tady byla sestřička. Měli jsme hodně plánů, chtěli jsme spolu nahrávat video, natáčet. Ale nakonec to bohužel bylo hodně hektické, takže jsme to nestihli. Ale mám aspoň jeden klip, abyste mohli vidět, jakou mám rozkošnou neteřinku Eri. Otevři pusu, kde je? Je to fakt naštvaná. Ona to hned poznala, že ji natáčím. No jasně, jen jde dělat YouTube. Já jsem Hello! Hello! Vyspačená!
Vítejte u mého videa, co jsem dnes jedla. Mám tady jeden kakaový super pudink. Uděláme na něj taste review. Jaké je taste review, Eli? A jsme ochotný to sníst. Takže to nebude nejhorší. No to váří se tak... Není to kuře se zeleninou, dobré, to s ním vždycky, když jsem naštvaná, ale tak asi dobré. 4 body z 10, víte? Jsi čokošková po tátovi nebo vanilková po mámě? Máma není moc čokoláda. Já jsem taky. Jen to si udělá takovou tu věc, že si udělá pomeranče a do toho si naláme čokoládu. To jsem tomu říká. To jsem neskoušela, to by mi tež chutnalo. Hej, ty máš ráda čokoládu. Jo, moc. Co tady ne, jsem víc vanilková. Ona, telefon, napal. Ona to poznává, ta krabička. Já to chci vidět a pomlátit to hostel. Test. Ti pak budem pouštět a budeš dělat, tato ty jsi mě fakt točila, jsem ba fakt tak. Ne, no, nebude dělat. Už tě nenávidím, ty si tohle dala na internet. To nebude dělat, to nebylo tak vtipné, jak jste si mysleli. Jo, tak já to tam nebudu dělat. Já mám dneska šťastný den. Dostala jsem totiž kytičku tulipánu od mojí mamky. Řekla bych, že z lásky, ale nevím, jestli se tomu úplně dá říkat dostala. Prostě jsem přišla k ní domů a viděla jsem, že má na stole tulipány. A říkám, mami, já jsem dneska myslela na tulipány, já bych je taky strašně chtěla, abych už přivítala to jaro. Dceři se taky líbí. Abych už mohla přivítat jaro u nás doma, tak mi teda řekla, no, můžeš si je vzít. Takže tak, nejlepší jsou dárky, které si sami vyberete. A kdybyste nevěděli, Ciri má novou krabici od mojich botiček. Je tam mega spokojená. Jinak náš byt vypadá skoro pořád takhle. Jo, rozložený krabice všude. Protože můžete koupit ty nejdražší pelíšky na světě, ale nic se nevyrovná. Pořádné papírové krabici, že Cyrilko? Teď má radost tulipánu. Ciri má celkově hrozně ráda kytky, je to taková naše malá botanička. A abych nezapomněla ještě dárek ode mě pro mě, šla jsem do lékárny a rovnou jsem si vzala Rudolfův pramen, který tam byl zrovna v akci. Pro všechny, kteří sledovali mé lázeňské deníčky z Mariánek, ví, že tohle je prostě můj pramen a vždycky, když si ho jednou za čas koupím nebo na něj narazím v obchodě, tak jsem úplně nejvíc nadšená a prostě made my day, jdeme si udělat koktejl. Tím myslím prostě jenom to, že to naliju do fancy skleničky, nebojte se. No není to zrovna až tak chutné, aby si z toho člověk dělal míchačky. Tram ta dada, no není to nádhera. Myslím si, že už by někdo jako sakryš mohl uklidit ty baňky tady. Ale moje zimní a celozimní, nejen vánoční výzdoba. Takže to zrušíme a Ciri bude mít svoji klasickou botanickou zahradu a společně tady spolu budeme přivolávat jaro už na konci února.
Ještě závěrem bych chtěla říct, že se mi asi nestalo, že by nějaká moje kamarádka komentovala to, jak vypadám. Zdali jsem přibrala a nebo jestli jsem moc hubená. Nejvíce s tím asi setkávám u té starší generace, ať už našich rodičů nebo třeba babiček, tetičky, strýčkové a tak podobně. A dneska se na to dívám s pochopením, že opravdu asi nechtějí ublížit. Ale že byli celý život zvyklí, že co na srdci, to i na jazyku. Prostě si všimnou, že jsem přibrala a mají tu potřebu to říct nahlas. Jenom tak to zmíní, že ta skutečnost, že si ji všimli a vůbec si neuvědomují, co by to mohlo způsobit. A protože podle statistik vím, že mě sleduje dost starších lidí než jsem já, možná dokonce víc než i v mém věku, tak bych vám teďka chtěla říct se soucitem a láskou a možná vám trošku otevřít oči. Že nemusíte opravdu říkat všechno, co vás napadne, co máte na mysli. Někdy je fajn si tu myšlenku nechat jenom sami pro sebe. A dvakrát se zamyslet a možná se kousnout do jazyka, než něco řeknete nahlas. V tu chvíli, když máte tu potřebu něco takového sdělit, tak si zkuste otočit tu situaci a zdali vy sami byste chtěli slyšet tu větu od někoho blízkého, od kamaráda, anebo třeba úplně od cizího člověka, od prodavačky v obchodě, která si zrovna všimla, že jste mnohem tlustší, než jste byli minule a potřebuje vám to říct. Jak byste se cítili? A samozřejmě i u lidí, které neznáte, jako se mi to stalo v té práci. Pán mě viděl poprvé v životě, neví, jakou normálně mívám postavu. Ale měl pocit, že moje bříško je dost těhotenské na to, aby mi asi pogratuloval. Tyhle věci prostě nejsou vhodné. A prosím, dávejte si na ně pozor. To už by bylo pro dnešek všechno, já se s váma loučím, mějte se krásně, opatrujte se, žehnejte druhým s láskou, mějte k sobě soucit a snažte se na druhých vidět to hezké, to pozitivní a příště zkuste spíš někomu něco pochválit, než kritizovat. Namaste.